Takže čau lidi, já vás zdravím u mého prvního let's play na hru Call of Duty Modern Warfare 2. Budeme hrát kampaň. Takže budu natáčet po jedné misi, jenže teď to bude výcvik a s tou první misí spojený právě jako teď. Tak, Moskva. Shepard bude náš, jak se to jmenuje, Shepard bude náš nepřítel, protože nás pak v nějaký misi zradí, že zastřelí, teď nevím, a zastřelí Ghosta a ještě jednoho. Tak jo, tak jdem na to. SSDD, první den, 15, 30, 20, 30. Swap, Jules Allen, první, to nebudu číst. Takže budeme zaučovat tedy nový vojáky. A pak já půjdu na trénink, tady budeme střílet přes terče. Ještě moment, nastavení, ovládání, akce, nůž, V, že se ještě dobrý, to je dobrý, použít dobrý, hodit granát. Tak, hodit speciální granát 4. Doplňky zbraně, inventář smrtící útok 6, sekundární inventář naší. Dobrý, tak to je všechno. Ještě myš si nastavím. Citlivost myši. Tak jsem to dal špatně. Do prčic je to až moc. Ne. Pardon. Teď budeme střílet přes tu zeď. Jo, teď budeme granát. Tak. Tak a teď jdeme na výcvik, ale vypál. Čau. Jasný, já vím, dobrý, už mi to otevři. Já rozumím. Tak, tady se budou muset hlídat civilisti. Aby jsme nestřelili civilisti, kdyby se mohli tam. Takhle, tak tam jsou někde civilisti, no. Jenže tam, když jsem zabil jednoho
teráče, nebo co to bylo, tak je moc výcvik nebere. Ty vole, jsem se lekl. Tu. Teď V. Skoč. Tak dobrý. Tak už mám jednou civilistu. Tak, obtížnost normální, což jsem měl i minule, když jsem to už dohrál. No. Normální. Ani rekruť nemůžu být, no nevadí, tak. Printuj k východu, jasný, no. A máme misi. Super. Oni přišli z mise, postřílený. A my teď budeme mít misi. No, tak jdem na to. Ať už je to rychle, abych to stihl vyrendrovat. To mě štve, že to nemůžu přeskočit. Teď už to máme hotový. Tak dělej, už nechci čekat. Jo no, tady ten bude dělat ten nový most, či co to. My pak přejdem do útoku. Ty krása, to jsou zbraně. Já to asi nevím. General Shepherd. Pojďme do toho. Tak to chci vidět. Teď budu čekat, jak je chtěl. Na to, než se to dočte. Hotovo. Generál Shepherd, zrádce nejvyšší. Braňte ten most vojákům. Do pindy. Dop. Headshot. Jo, jsou to ještě dva. No, konečně hotovo. Ale jdem nahoru. Do. Jasný, no.
No tak, a jdeme do nich. Šikovná vecicka toto. Bigfoot. To mi co říká to jméno. Dávej pozor na střechy, zůstaň v klidu, jasný, no, že nevidím vůbec nic, je tu mrtvo. Sorry. Ať si velista. Poprvé jsem ho střelil a udělal jsem misi znovu. Takže pověř nepřátelskou aktivitu, nestřeluj, dokud nezačnou oni. No dobře, no. Ne, přátelé, nejradši bych je sestřelil. A pak jak na ně míří. What the fuck, odkaď? No. Jo, už je vidím. Do prčic, já vůbec nic nevidím. Zvedni se a utíkej. Nůž. 4. Šup. A jdeme na to. Do prčic. No. Tak udělám jeden úkol. A to by bylo už asi vše. To tady z toho let's play bude. Užijte si flash. On je tady. To je ta svině. Co bys chtěl? Dělej, ale... No dobrý, tak to by bylo tedy z toho vše. Já se budu na vás těšit u dalšího let's play. Teda v pokračování na tuhle misi. Mohli bychom si... A zkusíme to ještě dodělat. Půjdu trošku technicky. Jo, to mě mělo napadnout hned. Dobře se s ním pere. O, nazdar. Game over. Tak to bylo celkem hustý. A jdem do nich. Do prdeli.
Dobrý, už chytám zase farmu. Tak jo, jdem dál. Dá, tu cítím. Joj. Ty chcípneš. A vy taky. Hodím vám tam granáta. Jo, tady máme Valapera. Tak, hotovo. Proč koukáš na mě, nečum na mě? Tak, to by bylo všechno z téhle mise, já se na vás těším u dalšího dílu a zatím čau.